Dobrý den, já jsem Michael a doufám, že jste měli hezký léto. Začíná podzim a já jsem myslel, že bych vám udělal lehký recept. A dneska já vám udělám, co se jmenuje beef jerky anglicky, nebo hovězí jerky. A ten beef jerky to je takový sušený hovězí maso, takový plátky. A je to velice dobrý. V Severní Americe je to extrémně populární. Tam se to prodává v každém supermarketu dokonce. To najdete taky v každý benzínový pumpě. Já jsem vám tady přivezl z Kanady, takhle to prodávají v takovým vakuovaným balením a je to tvrdý samozřejmě, protože je to suchý a je to velice dobrý. Typicky, to je perfektní snack, protože je to plný proteiny a například, když jdete do práce nebo do školy nebo máte rádi turistiku, nic není lepšího, abyste vzali pár kousků toho beef jerky a to snědli a je to extrémně dobrý. Já v tomto videu vám ukážu, jak jednoduchý je to, abyste připravili beef jerky u vás doma. Na to málem nic nepotřebujete a chutná to absolutně bombasticky. Poté jdem na to. Na ty beef jerky budeme potřebovat tyto ingredience. První a nejdůležitější samozřejmě je to hovězí maso. A nejlepší, co můžete udělat, je jít za řezníkem a koupit maso, který nemá žádný tuk. Protože o moc lehčí je sušit maso bez tuku, než když je tam tuk. Když je tam tuk, tak doporučuji takový ty větší kusy, abyste je ořízli, protože opravdu nelze sušit tuk. Jo? Je to masnota, to nelze sušit. Já tady jsem použil 0,5 kg hovězího masa. Potom, co je velice důležité, je marinace, jo? Protože to přidá ta úžasná chuť a já používám tyto ingredience na ta marinace. První je soja omáčka, jo? Já používám japonskou, můžete ale použít jakoukoliv chcete, nebo máte doma. Druhý ingredient, velice důležitý, je to Worcestershire sauce, to se kupuje v supermarketech, chutná to úplně úžasně tam. Potom je ocet a ocet je taky velice důležitý, aby to zjemnilo to maso, ta kyselina toho octu zjemní to maso. Tady je uzená paprika, to můžete koupit už v supermarketech, velice dobrá, přidá to takový, že to je uzený. Granulát, česnekový granulát, to je česnek, který se rozdrtil, sušil a rozdrtil. Tady je třinový cukr, jestli nemáte třinový cukr, můžete tam dát například med nebo nějaký syrup, jarvorový syrup například, to je jedno, abyste dostali trochu ta sladkost do toho. A taky velice důležitý je trošičku cayenne paprika, ono to nebude pálivý, ale trochu to přidá takovej kick do toho. Velice důležitá sůl. Sůl je důležitá, protože to zabrání, aby bakterie zbytečně nerostly tam. To znamená sůl, pepř a poslední věc, jestli chcete, aby ještě to mělo větší chuť, jakože to je uzený, prodává se taková lahev, kde se to jmenuje liquid smoke. To se dá koupit. Já jsem to koupil v Kanadě, ale určitě tady taky se to dá koupit. A přidáte 2-3 kapičky a ono to má potom chuť jako uzený. A chutná to bombasticky. Jako nářadí já používám na to sušený troubu. Jo? Já nemám žádný speciální sušička na to. Normálně trouba, funguje to perfektně. Akorát co doporučuji, abyste si koupili taková mřížka. To je nerezová mřížka, velká, já vždycky používám velkou, protože já taky na to například, když upeču nějaký dort, tak dám to na to, aby se to uschlo, nebo muffiny, nebo takhle. To znamená, velká mřížka, doporučuji to, jsem to koupil na nějaký e-shop, to znamená, určitě tohle vám doporučuji. A tohle dáme takhle na pekáč a budeme to sušit. Poté jdem to připravit. První krok, to je, že připravíme tu marinaci a to je lehký, vezmeme tyhle ingredience všechny, dáme do velké misky a zamícháme.
tady já jsem jenom vyčistil trochu takový ty tuky a ty šlachy z toho masa. Dívejte se, je to takhle krásný. A teď nakrájíme to na plátky cca 2 mm, jo? Nesmí to být zase moc tenký, ale 2 mm by bylo perfekt. Tak, tady jsem dal ty plátky do té marinace a teď já typicky tohle přikraju a dám to do lednice na hodinu. Ona ta hodina na ta marinace stačí, protože ty plátky jsou velice tenký a samozřejmě ta marinace dostane se do toho masa. Ale my do té marinace jsme přidali ten ocet. A ten ocet potřebuje víc času, možná přes noc, aby pracoval s tím masem a zjemnil tu texturu. Znamená, jestli vaše maso je trochu tvrdší, tak doporučuji to dát přes noc do té lednice. V mém případě, já to maso je opravdu strašně křehký, to znamená, mně bude stačit jenom jedna hodina, jenom aby ta marinace se dostala do toho masa. Tak, tady jsem to nechal marinovat jednu hodinu a teď jenom to takhle, tu sešvol je vyndám. A teď já vezmu tyhle plátky a položím to na ta mřížka a dáme to potom do trouby na 80 stupňů. Já to dávám na 80 stupňů, takový ten vzduch, který se tam točí, a budeme to sušit přibližně 4 hodiny. Jo? Musíte vždycky, já nevím, jednou za 2 hodiny se takhle podívat jenom tam, jak to vypadá, ale vezme to těch 4 hodiny, aby to bylo vyschlý. Tak, tady já jsem dal ty plátky na ta mřížka, co je zajímavé, že na tato mřížka se vejde 0,5 kg hovězího masa, jo, ty plátky. To znamená, vychází to úplně jedna ku jedný. A teď já to dám do trouby na 80 stupňů ten horký vzduch a za 4 hodiny se uvidíme. Tady jsem připravil už jednu várku před 4 hodiny, to znamená, už to mám takhle suchý a tady vám ukážu, ono se to hodně smrští, jo, protože ta voda se z toho vypaří a je to flexibilní, jo, dívejte se, a voní to opravdu přesně jako ta marinace, jo, ta marinace je velice dobrá v tím, a já typicky co dělám, tohle dám do takový pixle a dám to do lednice a tam mi to vydrží klidně měsíc, jo, protože tady už je to suchý a je to úplně suprový a velice jednoduchý. A když potřebuji jít do práce a potřebuji si vzít 2-3 kusy beef jerky, tak si to vezmu a jím to přes den a je to suprový jídlo. Et voilà, tady jsem udělal domácí beef jerky. Opravdu, ten recept je velice jednoduchý. Určitě víte, jaký marinace jste do toho dali, to znamená, je to i zdravý. A já vám doporučuji, abyste to zkusili a pak mi napsali, jak vám to chutnalo. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video. Já vás zase uvidím příště s novým videem. A teď to musíme pochutnat, jo? Protože to jsem čekal 4 hodiny na tohle, jo? To je velice důležité. Voní to úžasně, úplně perfektně. Není to moc tvrdý, je to jako měkký ještě. Wow. Wow. Ty chutě. Wow. Wow. Tohle je opravdu lahůdka. Víte, po každý, když kousnete, tak vycházejí ty chutě z toho masa a ta marinace, jo? To znamená, koušete a teď máte víc a víc ty chutě vylezou z toho masa a je to absolutně bombastický. To je přesně, co je perfektní beef jerky. Suprový.